No vidíš. Čau. Tak vás tady vítám. Je pak je, Henča. Ahoj. Jestli bude mi tolik odměn pro tolik dětí. Dobrý večer. Tak se pojďte. Adelko, jdeš první? Tak utíkej. Běž. Běž, se bojíš. Tamhle někde vzadu je nějaká ta. A tam další. Tak Honziku, co ty? Půjdeš ty? Ne, vy se bojíte? Můžeme jít spolu. Já se nebojím. Kdo se nebojí? Já Tady. Tak pojď, první. můžeme jít s Honzikem. Počkáme, až uvidíme, jak to vyrazil Můžu do být tmy. aspoň po Honzikovi? Tak, druhá jde Hanka. Hanička. Tak schválně. Tak ti můžu jít pak já. No jasný. To je tma. Tak půjdeš po mně, jestli chceš. Tam není nic vidět nikde v té kameře. Kde pak seš? Tak pojď. Bu. Tak seš tady? Jo. Tak schválně, budem se ptát. Vyráží do boje. Tak udíkej. Sluníčko. No, počkej, ticho, já mi, jestli je pozorovala. Adelka, Hanko, pojď podle to. Adelka je zpátky, trošku předběhla Haničku. Auto. Ticho, neříkej to, ještě nesmíš. Jsi tajně a už jsi doma. Rybu. Ví. Sama? Nebo si vemeš tatínka? Co? Tak běžte spolu. Tak běžte spolu, no. Jo? Jo? Tak můžete vyrazit. Tak pojďte, běžte. Zkuste tu obludu najít. Tak já chci znovu jít. Pak máme Honzika tamhle, ježiš. No pak se nám to tady vrací. Co ty za čerta? Leďo, Anes. Pamatuješ si něco? Tak co jsi viděl? Pamatuješ? Neříkej, pamatuješ. Ach jo, já ho mám od Děti dělají anděla. Tak dobrý. Čeká se ještě, To vylejže. až se vrátí Áda, dobrý. z túry. Dávej. Jaro? Nechceš Klárko? Budeme spolu. Budete pak spolu. Taky mě spadla ta tyčinka. No máš smůlu. Na ruku. Tak co? Nebáli jste se? Ne, ale my jsme nešli v té oblasti. No to nemáte rád. Proč? Tak kdo bude v cíli? To je cíl? Ten tunel. Já nemáš rukavici? Ne. Další cíl, hurá! Někdo tam máme, někde to. První stanoviště, sluníčka. Auto. Druhý stanoviště. Tam vzadu je obluda. Někde. Půjdeme se za ní podívat. Tak co, je tady lizátko? Jo. Tak si vem. No vidíš, dobrý. Tak další, kdo je? Indián. Další stanoviště. Leďo, ryba. Jednoduchý stromeček. Kolo. Tady jsou dvě. Ty kočka, panečku.
Jsou tam lumpity. Vy máme lízátka. Moc to nesvít. Máte lízátko? Jo. Jeden. Máš lízo, ukáž. 2. Taky máš lízo. Ojej, dobrý. My jsme byli u té obludy, aby jsme se nebáli. My No, tak vím, že protože jste byli 3. Nikdo to nebál. No, pojedeme domů. Sběratelé světla. Už to bude končit, neboj. Ještě nám stáhnou světla a pojď se domů. Mohli taky vzít, když už jsme tam byli.